očekávaným cílem turistů. V dřívějších dobách bylo velkým trendem odcestovat do Thajska a nebo prozkoumat majestátní a přelidněné Tokio. Doby se však změnily a posunuly se kupředu. Pokud vás láká kombinace krajiny, výtečného jídla, nevšední architektury a historických památek, vydejte se do asijského Singapuru. Singapur vás doslova ohrane svou jedinečnou krásou a rozmanitostí. Místní obyvatelé vás přivítají s otevřenou náručí a nejvyšší trendy a technologie vás doslova nevedou z míry. Singapur, neboli jinak řečeno Lví město, je jednou z metropolí celé Asie. Městský stát Singapur je známý jako země čistoty, zeleně, obchodu i vysoké životní úrovně. Bez jakýchkoliv přírodních zdrojů dokázala tato země dosáhnout obdivuhodného standardu. Nejznámější atrakcí Singapuru je ostrov Sentosa, kam se dostanete přes most, ale zajímavější cesta je lanovkou přes mořskou úžinu. Dále je obdivuhodné navštívit největší zoo ptactva na světě a samozřejmě centrum města. Na večer je nejlepší volbou být na Clark's Way, kde naleznete promenádu s restauracemi s venkovním posezením. Pro turisty jsou po Singapuru vhodné taxíky nebo pro skupinky mikrobusy. Jako atrakce se zde také můžete pohybovat v rikši, která je ale paradoxně dražší než taxi. Hotely jsou velmi kvalitní úrovně, tak jako v celé oblasti východní Asie. Ceny jsou zde za služby však poněkud vyšší než v ostatních státech této oblasti. Strava je tedy podle osídlení různorodá asijská, vlivy indické a čínské kuchyně. Rozšířené jsou samozřejmě také pizzerie a rychlé občerstvení různého typu.